Vy ještě pořád podezíráte naši pacientku? Že zavinila výbuch v laboratořích ústavu? Proč se ptáte, doktore? Protože ji navštěvujete každý druhý den. Jestli to není nutné, pane komisaři, nechte ji teď odpoledne trochu v klidu. Prosím vás o to. Nasadili jsme naposledy novou kompozici léků. Potřebuje hodně spát. Samozřejmě, já jenom... Smím vás pozvat k sobě na čaj? Prosím. To je můj inspekční pokoj. Udělejte si pohodlí, za 2 hodiny se půjdeme společně na paní Anne-Marie podívat. Zítra ji propustíme. To je Eva? Sestři, jsem na 20. A prosím, čaj. Nejlepší, co máme. Pro vzácného hosta. Díky. Ostatně, máte na ně dobrý vliv, pane komisaři. Vážně. Poslední dobou je veselá a hovorná. Na jméno Anne-Marie slyší, ale svoje jméno, příjmení si vybavit nedokáže. Určitě nic nepředstírá. Už dávno ji nepodezříváme, buďte klidný. Myslíte, že se jí paměť někdy vrátí? Doufejme. Je to zvláštní případ. Víte sám, kolik lidí na následky ozáření a požáru zahynulo. Vždyť například váš pan bratr, který v té chvíli v ústavu pro jaderný výzkum také byl, beze stopy zmizel. Doslova zmizel. Promiňte, že to připomínám. A tahle neznámá žena vůbec nebyla radioaktivitou zasažena. Ačkoliv ji našli jen několik metrů od laboratoře. Je to nepochopitelné. Otázka je, jak se tam vůbec dostala. Bezpečnostní systém neselhal, to bylo prokázáno. A z těch zaměstnanců, co přežili, ji nikdo neznal. Chápu, že vás, kriminalisty, musí záhada té ženy vyloženě trýznit, ale nás, lékaře, taky. Možná ještě víc. Hluboká rána, kterou ta žena měla na pravé straně obličeje, se perfektně vyhojila. A několik kolegů nezávisle na sobě potvrdilo, že nevznikla při požáru ústavu. Byla staršího data. Kdyby to nevypadalo tak fantasticky. Je to fantastické. Byla přece pod troskami několik hodin. Imunita proti silné radioaktivitě v žádném případě neexistuje. Něco jí muselo ochránit. Ale co? Ona se nepamatuje ani na to, že přežila nějaký výbuch. Euridika. Prosím? Tak tedy, kdyby to nevypadalo tak fantasticky, tak bych vám řekl... Ale ne, mysleli byste si, že jsem blázen. Vy, policejní komisař? Nikdy bych se neodvážil. Dále. Dobrý den. Nejlepší čaj na klinice, pane primáři. Děkujeme. Nalejeme si sami, Evičko. Prosím. Poslouchám. A kdybyste mě chtěl dát zavřít na psychiatrii za to, co vám teď budu vypravovat, tak všecko zapřu. Zapírání nepomůže. Ale nechme toho. Těším se na nejnovější kriminální případ. Vypravujte. Máme čas? Kriminální historie to ani moc není. A je spíš staršího data. Týká se právě toho katastrofálního výbuchu ve výzkumném ústavu. To mě obrovsky zajímá. Začnu trošku zdaleka. Asi rok po požáru Ray Falls jsem se nastěhoval do vily po bratrovi. Bydlel až nahoře u jezera, dost daleko od města. Bernie byl svobodný jako já, žil sám. Vždycky jsme si dobře rozuměli. Vím, že patřil ke špičkovému týmu jaderných vědců. Tehdy už byla známá odborná expertíza příčin katastrofy. V podstatě šlo, jak jistě víte, o to, že při neopatrné manipulaci s jednou lehčí bombou vznikla mohutná exploze, která zničila celý ústav a polovinu města. Odborníci, ani my u nás u policie jsme žádnou jinou příčinu výbuchu nenašli. Ale mě někdy tak nějak v podvědomí vytanula otázka, jestli s tím třeba neměl něco společného můj bratr. Váš bratr? Znovu připomínám, že všecko zapřu. Když jsem se stěhoval do jeho domu a vešel do obývacího pokoje, kde celý rok nikdo nebydlel, říkejte si tomu třeba intuice nebo detektivní čich vypěstovaný dlouhou praxí v tomhle povolání,
Zazdálo se mi, že se k té otázce musím vrátit. Viděl jsem a pak jsem si dodatečně vzpomněl na některé poslední rozhovory s bratrem. Viděl jsem, že můj bratr před tou událostí mimořádně pilně psal a část papírů pálil v krbu. Zůstala tam spousta popela a některé ohárky zůstaly čitelné. Podařilo se mi například rozluštit sdělení: zítra ve 13:15. Miluji vás. Chápete? Vůbec ne. Ten výbuch se přece stal ve 13:16. Návyk z profese mě přiměl k tomu, že jsem ta slova naklepal na bratrově psacím stroji, ale i bez toho jsem tušil, že autorem je on. Napínáte mě. Při stěhování jsem objevil další záhady. Především na televizoru byl zapojený mikrofon. Otázka je, proč byl zapojený do televizoru? Proč to udělal? A dále, v hromádce technických výpočtů pro laboratoř byly 4 listy papíru a na každém bylo uprostřed napsáno pár slov nebo vět. 3 z nich s jakous takou pravděpodobností spolu souvisely. Ale bylo tam i sdělení: jste šťastná? Představte si, doktore, nic víc než jste šťastná? Nad tím jsem zůstal bezradně stát. Ale komisaři, to přece nic neznamená. A na těch ostatních byly nějaké důkazy? Jak se to vezme? Byla tam třeba věta: za předpokladu, že vám věřím, co chcete, abych udělal? Ale ani to snad není důkaz. Já vím, že ne, přece bych nechtěl ublížit vlastnímu bratrovi. Ale něco mě pořád nutilo. Nakonec jsem kousek po kousku přeci jen našel odpověď. Na stopu mě přivedla vaše pacientka. Vypravovala mi, co se jí zdálo. Měla sen, že jede lodí do nějakého města a podle obrázku v novinách poznala, že to město byl Singapur. Já vím, ano. Nám ten sen líčila také. Mě to okamžitě připomnělo Bernieho cestu do Singapuru. Ověřil jsem si některá fakta. Výchozí byl pro mě rozhovor s jedním inženýrem z vysílacího pracoviště zdejší televize. Zkrátka a dobře, kdybych o tom pátrání napsal úřední zprávu, nikdo by mi nevěřil. Já třeba ano. Já mám rád, když vypravujete. Tak tedy, myslím si, že s mým bratrem to bylo asi takhle. Já odpočívám. Můj sporák a moje pračka myslí a pracuje za mě. Člověče, takhle si rozvrtat zvuk i obraz. Vždyť jsem s tím zas tak moc nedělal. No, teď to máš v pořádku. Všecky kanály. A radši na to už nesahej. Už několik dní je obraz jakoby rozpadlý a neostrý. Myslel jsem si, že je to u vás, že zkoušíte nějaký nový způsob retranslace. Proto jsem tě zavolal. Ne, Berny, neskoušíme nic. A v kolik hodin byla ta porucha? Každý den mezi 1 a 2 v noci. Předevčírem o něco dřív. A který kanál? 2. Viděl jsem třeba ruku, pak zas hlavu nějakého starého chlapa, pak ta hlava odplula, jako rybička v akváriu nebo co. A pořád nějaké nezřetelné hlasy. Tak to nevím. 2. kanál jsme přece my. Leda, že si chytil, a to je možné, nějaké vzdálené vysílání odražené od ionosféry, to se někdy stává. No, bylo to hrozně zvláštní, člověče. Mimořádně sugestivní. Odkud to mohlo být? Z Ruska nebo z Austrálie? Z takové vzdálenosti asi ne, ale možné je všechno. Nepoznal si, jakou řečí mluvili? Ne, ne. Mně se zdálo, John, ale nesměj se, že mluví o mně. Ten dědek, ta hlava toho dědka. Ten se mi díval přímo do očí. Co spil? Já? Ty. Hele, teď máš televizor v pořádku a jestli ti můžu radit, neseď u psacího stolu do rána, pak máš z únavy halucinace. No, ale dneska si určitě pusť náš večerní program Návštěva ve studiu Ray Falls, moderátor Dick Rollins, fantastická legrace.
Jménem stanice Rejfols vám děkuji za vaši pozornost a přeji vám dobrou noc. Nahalo? Nebudím. Ne, ještě píšu. Elaborát pro našeho profesora. Díval ses na ten kabaret? Dobrý, co? Jo. Ale proč tě volám? Platí, že zítra, respektive dnes, zajdeš ke mně na večeři, abych nerozvíjel svůj kuchařský talent zbytečně. Jo, platí, brácho. Přijdu. Takže dobrou noc. Dobrou. To jsou určitě nějaké pokusy. Na regulaci zvuku to reaguje? Jo, reaguje. To bude japonština, tohle. A krásný obraz. Já si přinus nějaké diskuse. Oj, omae, kike. No ten vypadá, jako by mě viděl. Oh, to je pocit. Na mou duši. Jako by na mě ukazoval. Na jdu spát. Už toho dneska bylo dost. Posaď ještě, nespěchej, času dost. Neříkej, že chodíš spát v 11. Nechodím, protože píšu. Máme strašně zajímavý úkol, člověče. Vy se v tom vašem ústavu všichni sedřete jenom proto, aby nám schořela zem pod nohama. Ne, naopak. Máme ve vývoji nukleární zbraně malého kalibru. Mini zbraně. Ničí všecko v okruhu pouze několika metrů. Pouze několika metrů. My jsme teď, člověče, vyšetřovali vraždu. Ženská zabila manžela, který v ožralství ohrožoval její děti. Fůra času na to vyšetřování padla. Spousta lidí to zapisovala a přepisovala a rozebírala. Spousta lidí to četla, zdůvodňovala. Fůra času a energie na to ještě padne. Berny. Jedna ženská zabila jednoho chlapa a nic jiného v okruhu několika metrů nezničila. Chápeš? Chápu. Kdyby byla jiná doba. Dali by se v tom mém řemesle dělat zázraky. Nepochopil jsi mě. Ale jo. Jenže my dva to nezměníme, brácho. Vážený, večeře byla perfektní. No, já už musím jít. Já ten televizor ti brzo vrátím. Představ si, že na té mé obrazovce... To bylo jen jednou jedinkrát, co mi bratr líčil, že chytil jakési záhadné televizní vysílání. Při určitých meteorologických podmínkách se to stává. Ano, ale jak jsem později pochopil, tady to bylo jinak. Vzpomněl jsem si, že bratr tenkrát každý den spěchal před půlnocí domů. Ať byl kdekoliv. Teď jsem zvědav. No, ukažte se, pánové. Jste tady zás? Na mou duši. A na Nyatilu. A na obou obrazovkách. Odkud to asi je? Ty drmolíš, vousáči, že ti asi není rozumět v žádném jazyce. No, tohle přece není normální. Koukáš na mě, chlape, jako bys mě viděl. No, jasně. Opičí se. Dělá stejné pohyby jako já. Co? Co chceš ty, záhado? Co na mě máváš? Oni mě fakticky pozorují. Chtějí komunikovat. Slyšíte mě? Ptám se, jestli mě slyšíte. Co to máte? Mluvit anglicky? Ano. Slyšíte mě? Rozuměl. Málo čekat, prosím. Já mám čekat? Mluvíte anglicky, prosím. Ano. Kdo jste? Kde jste? Odkud vysíláte? Zdá se, že nás slyšíte, ale my vás neslyšíme. Rozuměl jste? Ano. Moment.
můžete přečíst, co vám píšu? Ne. A takhle? Ano. Kdo jste? Můžeme to přečíst velmi dobře. Děkujeme. Říkají, že na vaše otázky ve vhodný čas odpovíme. Nejdřív chceme vědět, kdo jste vy a kde jste. Dobře. Mé jméno je Bernard Marsden. Jsem ve svém bytě v městě Ray Falls. A vy jste kdo? Odkud vysíláte? Ano, čtu, jak píšete. Okamžik. Na nivoki keba indeska? Co čravá? Ray Falls? Ano. Mám se zeptat, je to město Ray Falls, kde se nalézá známý ústav pro jaderný výzkum? Jste doktor profesor Marsden? Neumí vyslovit Marsden. Ano, a pracuji ve výzkumu. Ptal jsem se. Čtěte, prosím. Kdo jste? Kde jste? Pane Marsdene, ti dva muži, které vidíte na obrazovce vedle mě, jsou vědci. Jejich zásluhou jsme mohli s vámi navázat spojení. Jsme nyní na větším shromáždění, které z určitých důvodů nemůžete vidět. Je pro mě těžké vysvětlit vám, kde jsme, protože ve skutečnosti, pane Marsdene, nejsme nikde. Jsem ochoten věřit, že děláte fantastický pokus. Ale nehodlám trpět, aby si někdo dělal ze mě legraci. Vyřiďte laskavě těm chlapíkům, ať vyloží karty na stůl, jestli jim záleží na mé spolupráci. Opakuji naposledy, kde a kdo jste. Vatak ušiva darede dokony i ruka toki temas. Matomata. Musí se dohodnout, jak vám mají odpovědět. Zatím se mám představit. Jmenuji se Mary Seymourová, povolání ošetřovatelka. Narodila jsem se v Halu v Yorkshire. Pánové, které vidíte na obrazovce nebo slyšíte z našeho shromáždění, jsou vědci graduovaní ve stejném oboru jako vy. Většina z nich jsou Japonci. Promiňte, okamžik. Ano. Především vás, pánové, chtějí ujistit, že naše jednání na obrazovce vašeho televizoru není žert. Vysvětlí vám to, ale není to snadné. My už nepatříme do vašeho světa. Z vašeho hlediska jsme mrtví. Ne, nejsme žádní duchové. Není už těch sranděček dost. Mějte trpělivost, prosím. A jděte do háje. Pane Marsdene, říkají, že jestli nás nechcete vyslechnout až do konce, zmizíme z vaší obrazovky a zkusíme to u někoho jiného. Dobře, poslouchám. Přísahám, že mluvím pravdu. Muži, které vidíte vedle mě, byli mezi těmi lidmi, kteří byli zabiti přímo v ohnisku atomové bomby v Nagasaki. Já jsem tam byla také a byla jsem, řečeno ve vašich pojmech, zabita za stejných okolností. Lžete, nechte toho! Prosím vás, počkejte ještě. Profesor Kizoki vám to vysvětlí sám. Mazuha, setsumeita shimasu. Nejdříve by vám profesor rád vysvětlil, že jsme nebyli usmrceni, protože jsme byli přímo ve středu rozpadu molekul a atomů. Řetězová reakce, která tento rozpad vyvolala, svou rychlostí předběhla čas. Říkám doslova předběhla čas, to je výraz profesorův. Ostatně prý víte, co má na mysli. Proběhlo to daleko rychleji, promiňte, opravuji, daleko větší rychlostí, než je rychlost světla. Stop! A jakou rychlostí to tedy proběhlo? Hanomo sakudava dorigurai de atakato kitemas. Abyste si udělal představu, profesor navrhuje toto. Předpokládejme, že se to odehrálo takovou rychlostí, že i podle teorie relativity a podle vašich časových pojmů došlo k úplnému rozpadu atomů ještě dřív, respektive téměř dřív, než reakce započala. Ano, ano. Pokračujte. Z trojrozměrného stavu ve čtyřrozměrném vesmíru jsme byli přeneseni do
čtyřrozměrného stavu v pětirozměrném vesmíru. A nebo stali jsme se jednou sporem antihmoty, což je v zásadě totéž, říká profesor. Teoreticky je to možné, ale nevěřím vám. Prosím, důkazy. Profesor říká, že si například můžete ověřit totožnost nejméně dvou odborníků, kteří jsou tady. Najdete jejich fotografie v odborných publikacích v Tokiu. A on sám byl uveden na seznamu obětí výbuchu v Nagasaki. Poslyšte, řekněte to rovnou. Jste někde v televizním studiu a děláte si ze mě perfektní legraci. Ne, pane Marsdene, věřte, že ne. Profesor Kizuki byl velmi známý svými pracemi o chirurgii oka. Dodává, že až si všechno ověříte, což by mělo být velmi snadné, můžeme navázat další spojení. Profesor se omlouvá, prosí, abyste se znovu pozorně podíval na jeho tvář. Ano, a na tyto tváře byly to kdysi velmi známé osobnosti v Nagasaki. Jistě najdete jejich portréty. S atomovými věci zatím do styku přijít nemůžete. Zdejší odborníci jim ve vstupu na tuto obrazovku brání. Profesor se loučí. A co vy, Miss Seymour? Kde získám vaši fotografii a informace o vašem životě? U mé tety a u mé přítelkyně v halu. Zjistíte, že jsem byla poslána do Singapuru s dvěma dalšími ošetřovatelkami. Co když vaše teta už nežije? Žije. Jmenuje se N. Seymourová. Najdete ji v telefonním seznamu hned na prvním místě Seymourových. Často ji vídám. Zapomněla jsem vám říct, že se můžeme pohybovat snadno na jakoukoliv vzdálenost. Ukázala jste se jí na obrazovce? Ne. Tohle je vůbec poprvé. Oni už předtím vyzkoušeli velké spousty televizorů, ale nebyly příznivé podmínky. Můžeme získat svou původní podobu v proudu elektronů při zapnutém, ale jinak neobsazeném přijímači. Kdybychom se střetli s normálním televizním obrazem, hrozilo by nám vážné nebezpečí. Kdybych vám věřil. Co ode mě chcete? Co chcete, abych pro vás udělal? Abyste nám zprostředkoval styk s vědci, s kterými by naše shromáždění konzultovalo některé vědecké problémy. Musíme končit. Ne! Prosím vás, abyste zkusil příště hovořit do mikrofonu zapojeného na televizní přijímač. Je pravděpodobné, že vás budeme slyšet. Musím končit. Počkejte! Řekněte mi ještě přece! Mary! Jste šťastná! Dobré jitro. Stanice Ray Falls zahajuje své ranní vysílání. Jsem vám velice vděčný za příjemné odpoledne a promiňte, že jsem vás tolik zdržel, paní Seymourová. Vezměte si ještě trochu čaje. Myslím, že už ani. Jenom maličko. Děkuji. Jsem tak ráda, že jsem si mohla s vámi popovídat. Mary byla moje nejmilejší neteř. A měl byste se, pane profesore, ještě stavit v naší pobočce Ivky. Tajemnice jí měla moc ráda. Jakmile uslyší, že si ověřujete seznam Angličanů, kteří na začátku války odjeli do Singapuru, bude šťastná, že se na Mary nezapomnělo. Zajdu do Ivky, určitě. A chystám se do Singapuru po stopách té výpravy. Tuhle fotografii Mary vám daruju. Na památku. A ještě mám... Děkuju. Ještě mám obrázek pomníku obětí světové války z našeho města.
Jméno Mary je tadyhle. Podívejte. Ano. Tu si taky vezměte. Jste hrozně hodná. Naši Mary měli pacienti moc rádi. Ona byla nejen hezká, však ji vidíte na té fotce, ale milá a veselá. A já mám do dneška pocit, že ani neumřela. Jakoby tady byla, jakoby se mi třeba smála, že pořád pěstuju lilie a nosím je k tomu pomníku. Jednou se mi dokonce zdálo, že jde se mnou. A jak jste si ověřil, že váš bratr byl v halu? Jednoduše, telefonicky. A že byl na dovolené v Singapuru, řekl sám. Mhm. A fotografie ošetřovatelky Mary Seymourové byla v bratrově pozůstalosti? Nebyla, bohužel, nebyla. Možná, že ji měl v kritický den u sebe. Škoda. To by byl jedinečný důkaz. Ale co tetička? Má přece fotografie další. A v halu by se jich jistě našlo víc. Nepochybuju o tom. Ale poslouchejte dál. Bernie si ověřil existenci osob, které na obrazovce viděl a rozhodl se, že bude informovat ředitele ústavu o zvláštní situaci, kterou zažil. Připravil si už náčrt jakéhosi plánu, jak zdokonalit spojení s antisvětem. Koncept dopisu jsem našel na bratrově stole. Zamontoval mikrofon do televizoru. Pamatuju se, že v tu dobu se mi nepodařilo Bernieho vylákat ani na večeři, ani na karty. Myslím, že tuším, na čem pracoval. Tu je můj konec. Dobrodružným filmem Smrt náčelníka uzavírá vysílač Ray Falls dnešní vysílání. Přejeme dobrou noc. Vážený pane profesore, obracím se na vás jako na ústředního ředitele Ústavu pro jaderný výzkum. S touto žádostí prosím, abyste přečetl zprávu, kterou přikládám a umožnil... Snažně prosíme... Mary! Snažně vás prosíme, abyste od toho dopisu ustoupil. Mary! Promiňte, nevěděl jsem, že už je tolik hodin. Báječně vás slyším. Raz, dva, tři, mikrofon v pořádku? Ano, teď je to naprosto v pořádku. Pane Marsdene, mám za úkol říct vám výsledek porady našeho shromáždění. Přejeme si, abyste o našem spojení mlčel. Ale proč? Ověřil jsem si, že je všecko pravda. Kde jsou ostatní? Kde je profesor Kizoki? Už se na vaší obrazovce nechtějí objevit. Je to totiž trochu bolestivé. Posledně byli dokonce dva naši přátelé zničeni, protože se zdrželi až do začátku vašeho televizního programu a zasáhnul je proud elektronů. Vám to neudělalo nic? Ne. Musíte mi slíbit, že tu zprávu profesorovi nepodáte. Proč? Oni tak rozhodli. Většina hlasovala proti jakémukoliv spojení s lidmi na Zemi. Nechceme se vrátit na Zem, ani kdybychom mohli. A proč? Lidé na Zemi... Protože lidé jsou bez rozumu, bez chápání světa. Jsou zlí. Já jsem taky zlý na vás. Poslední dobou si připadám jako studentík. Myslím na vás, přitom vám ani nemohu podat ruku. Mám vaši fotografii, podívejte. Ano, já vím. Byla jsem na tom setkání s tetičkou. Mary? Vy jste byla se mnou? To je dobře. Chtěl bych... Sákra, ani ruku vám políbit nemůžu. Slyšíte mě? Slyším. Tak, vy jste byla se mnou... Vy můžete být kdekoliv na světě, když chcete? Můžeme se přemístit, kam chceme. A byla jsem zrovna v halu, když jste tam přijel. S
jste šťastná, Mary? Tady je všecko tak jiné. Nejste? Ano, jsem, ale to je štěstí, které vy nemůžete pochopit. Jak žijete? Co děláte? To se nedá vysvětlit. Víte, všechny ty nejjednodušší věci a všechno, co má pro vás nějaký smysl, tady neexistuje. Nemáme žádný tvar. Prostě jsme. Tak jak se můžete navzájem vidět? My se nevidíme, my o sobě prostě víme. Když se setkáme, a nemusíme se ani setkat, nevidíme zevnějšek těch druhých ani jejich duši, my je prostě známe. Můžete číst myšlenky druhých? Ne, to jsem neřekla. I když my nepotřebujeme myšlenky druhých číst, my je prostě známe. My víme, ale to je marné, to vám nedovedu vysvětlit. Můžete podobným způsobem vidět i nás a číst v našich myšlenkách? Ne, protože vy jste trojrozměrní, ale můžeme se mezi vámi pohybovat, dívat se na vás a poslouchat vás. Ale abyste mohl vidět a slyšet vy mě, musím se vpravit, ne, lépe řečeno, musím vpravit svoje atomy do katodové trubice vaší obrazovky. Doufám aspoň, že se tomu tak říká. Co víte o mně, Mary? Myslím, že o vás vím všechno, Bernie. Mary. Jsem ve vaší blízkosti už dlouho. Hlavně od té doby, co jste navštívil mou tetu v halu. A když jste jel do Singapuru, abyste si ověřil, že... Tak tedy víte, že jsem se do vás zamiloval. Ano. A abych řekla pravdu, věděla jsem to, myslím, ještě dřív než vy. A znáte také budoucnost? Ne, tak jak ji znáte vy. Jinak. Záleží vám na mě, Mary. Ano. Ale docela jiným způsobem. Ale to je přece možné jen jedním způsobem. Ach, ne. Bernie. To byste také nedovedl pochopit. Ale přece jenom vám tedy na mě záleží. Ano. Podle vašich kritérií, myslím, že vás také miluju, Bernie. Chtěl bych se nějak dostat tam za vámi. To by pro vás nemělo žádný smysl, Bernie. Nikdy vás nepolíbím? Ne. Nemám hmotnou podobu. Marisa, a jak jste? Marisa, oni mě volají. Mary. Musíme se rozloučit. Počkejte, Mary. Dobrou noc, Bernie. Neodcházejte. Zítra budu čekat. Ještě čaj? Ne, děkuju. Prosím vás, pokračujte. Představte si, že on té ženě psal. Pořád jí psal. Mluvili spolu zřejmě každý večer, nebo skoro každý večer, ale tomu nestačilo. Nechával dopisy na stole nebo kdekoliv a věřil, že je Mary čte. Našel jsem jich v jeho bytě několik. To je fantastická historka. Ty dopisy, to bylo většinou jen takové zamilované povídání mládence z prvních tanečních. Ale pak jsem objevil poznámky a stopy. Miluju vás, Mary. Dneska jsem celý den na vás myslel, psal vám dopis a opisoval verše. Já vím. Jsem pořád s vámi a vidím všechno, co děláte. Díváte se mi přes rameno, když píšu? Ne. Ale jsem zároveň ve vašich prstech i v papíru, na který jste psal. Jak vám to mám vysvětlit? Chápu jenom jedno, že mě milujete a že se máme rádi.
že musíme najít řešení. Jaké? Vy přece, moje milá, nejste žádný přelud. Jste živá. Dokonce velmi živá. Důkaz toho je, že se můžete objevovat na televizní obrazovce, rozumně mluvit a diskutovat. A když jste živá, je tu pro nás nějaká naděje. Jaká naděje, Bernie? Jestliže vás atomová bomba mohla dopravit tam, kde teď jste, a dopravit vás tam neporušenou, musíme přece najít způsob, jak provést stejnou operaci v opačném směru. Když budu publikovat to, co jste mi pověděli, sestavíme v našem ústavu tým nejschopnějších vědců a začneme na problému pracovat. Bernie. Já věřím, že se setkáme, miláčku. Bernie, to je naprosto nemožné. Neplačte, Mary. Ne, to nesmíte. Vidíte, ani slzu vám nemohu osušit. Vypracovávám zprávu pro ředitele ústavu. Věřte mi, najdu cestu. Určitě existuje nějaký způsob, jak vás zachránit. My nepotřebujeme zachránit, Bernie. Nikdo zde rozhodně už ani nechce zpátky na zemi. Bernie, jestli se o spojení s námi někomu zmíníte, nikdy se už neuvidíme. Jak můžete něco takového říct, Mary? To záleží jen na vás, Bernie. Zítra večer přijdu zas, jestliže naše tajemství neprozradíte. Jinak, ale už nikdy. Ne, neodcházejte. Budete zapínat televizor marně. Neodcházejte ještě. Dobré jítro, pane Marně. Dobré jítro. Ředitel chce s vámi mluvit. Přepojím. Děkuju. Haló, Holmes. Dobré jítro, Marsden. Co je s vámi, doktore? Máte problémy? Dlouho jsem vás neviděl a slíbil jste nám nějaké podklady pro unikátní experiment. Totiž, ano, pracuji na určité zprávě, pane profesore, něco naprosto nového, ale zatím bych... No, dobře. Dejte vědět, až budete hotov. A přijďte dnes na kolegium. Kolega Brandon připravuje pokus. Bude nás informovat. Však víte. Na viděnou. Přijdu. Dík. Stanice Ray Falls končí své dnešní vysílání. Mary! Slyšíte mě, Mary? Kde jste? Objevte se přece, vždyť víte, že každý večer čekám. Mary! Mary, kde jste? Mary? Mary? Obraz je nejasný. Co se stalo? Proč si zakrýváte tvář? Podívejte se na mě, no tak, miláčku. Bernie, začínají se u mě objevovat následky pobytu na vaší obrazovce. Odborníci tady se obávají, že by u mě nastal pomalý rozklad, kdybych se dál u vás objevovala. Ukažte mi obličej. Ne. Kde vás to postihlo? Ne, ne. Radši si mě pamatujte takovou, jaká jsem na fotografii. Bernie, musím odejít. A připomeňte si vždycky, že jsem s vámi, protože alespoň v pozemském smyslu toho slova vás miluju, miluju, miluju. Mary, počkejte. Jak se budeme stýkat? Budu pořád s vámi. Mary. Nezapomínejte, nejsem mrtvá. Profesor Brandon vynalezl hlučník granát. Naschledanou, Bernie. Miniaturní jaderný výbuch. Už musím. Je tu pravděpodobně nějaké řešení. Než informujte musím. Tam u vás. Mary, Mary, slyšíte mě? Okamžik. Sestři, ještě jednou čaj, prosím vás. Bude? Dík. To jsem zvědav, jak to dopadne. Povídejte dál, komisaři. Máte báječnou fantazii. Myslíte? Konec konců každého chvála jen potěší. Ale nezapomeňte, že jako bezpečnostní úředník mám už více jak 2 roky přístup ke všem protokolům o katastrofě v Ray Falls a jak víte, vyšetřování bylo uzavřeno s jasným rezimé. A že strkám nos do soukromí svého tragicky zemřelého bratra, je jednak moje závislost na mé profesi,
jednak jakési bratrské pouto. Víte, doktore, obávám se, že fantazii jsem ani tolik nepotřeboval. A tak tedy dále. Myslím, že se nemýlím, když teď tvrdím, že spojení s antisvětem bylo na několik týdnů přerušeno. Vzpomínám si, že Bernie chodil jako mátoha, jako by nic nevnímal. Smál jsem se mu, že je zamilovaný. Říkal jen, že má v ústavu moc práce, že dokončují nějaký výzkum. To jste si také ověřil. Ovšem. Ředitel profesor Holmes potvrdil, že Bernie spolupracoval s profesorem Brandnem a že ho dokonce v jeho vynálezu jaderného ručního granátu Bernie předčil. Miniaturizoval jadernou nálož do obyčejného náboje do pušky. Nevím, to mi říkal profesor. Ale co se dělo dál? Jak to dopadlo s Mary? Když s ní zřejmě nedostal televizní spojení, napsal dopis a nechal ho ležet v bytě na velmi nápadném místě. Pokusím se dostat vás zpátky na zemi. Abych to dokázal, potřebuji spolupráci zdejších špičkových vědců. Jistě víte, že jsem sestavil velmi podrobnou zprávu o tom, co se přihodilo. Vím, že se mnou nesouhlasíte, ale jsem přesvědčen, že mě pochopíte a že mi možná budete vděčná. Líbám vás. Jestli jste tady někde a já vás nevidím, jestli víte, že na vás pořád myslím a že hledám úsilovně řešení pro nás oba, ozvěte se nějak. Dejte mi znamení, Mary. Někdy je mi z toho hrozně úzko. Mám z něčeho strach. Pomozte mi. Ano? Profesor Marsden? Ano, u telefonu. Jmenuji se Perkins, pane profesore. Našel jsem vaše číslo v seznamu. Poslouchal jste před chvilkou rádio? Ne, neposlouchal. Promiňte, já nemám čas. Nedělám si legraci. Slyšel jsem, jak pro vás hlásili zprávu. Jakou zprávu? Naléhavé hlášení. Říkali, že profesor Marsden z Ray Falls má dnes večer určitě zavolat Mary Seymourovou. A kdo tu zprávu vysílal? Rádio. Bylo to mezi sportovními zprávami a koncertem. Před chvílí. Můžete si do rozhlasu zavolat, já jsem vám chtěl jen prokázat službu. Ano, ano, promiňte, jsem trochu roztržitý. Mnohokrát vám děkuji. Prosím. Ano? To je profesor Marsden. Ano. Před 5 minutami pro vás vysílali v rozhlase důležité hlášení. Já už vím, děkuji vám, děkuji. Přejete si? Dostali jsme k nám na policii několik hlášení, že rozhlas pro vás vysílal důležitou zprávu, pane profesore. Děkuji, už o tom vím. Potřebujete naši pomoc? Můžeme vás někam zavést? Ne, děkuji vám. Tak naléhavé to zas není. Dobrou noc. Ještě jednou dík. Mary! Slyšíte mě, Mary? Zprávami o počasí jsme skončili dnešní vysílání stanice Ray Falls. Vážení diváci, přeji dobrou noc. Mary, kde jste? Čekám, že vás uvidím. Dostal jsem vaši výzvu. Mary! Marsden? Já věděl, že budeš ještě vzhůru. Tady Johnny, ahoj. Ahoj. Díval ses na náš kabaret? Perfektní, co? Ne. Já mám nějakou důležitou práci. Fajn, prima, proto tě volám. Tady mládenci chtěli, protože se spolu známe, jestli bys nemohl přijít někdy příští týden k nám do studia na menší interview. Co říkáš, otázky nukleární války? Já teď nevím, ale na to je dost času. Jestli dovolíš, abych ti to vysvětlil. Samozřejmě žádné tajemství vašeho ústavu nechceme, ale první otázka by například mohla být... Johnny to počká, řekneš mi to jindy. Fajn, prima, ozvu se. A co televizor, v pořádku? Žádné stíny, žádné hlasy? Ne, nic. Zřejmě to bylo něco v atmosféře, jak jsi říkal. Takže dobrou noc, zavolám. No, zavolej.
Mary? Jste tady? Mary? Mary? Miss Seymour nepřijde. Jak pane to? Profesore, přihlásil jsem se jako dobrovolník, abych se vám dnes večer objevil a byl jsem na naší poradě přijat, protože mluvím anglicky. Promiňte, že se nepředstavím jménem. Kde je Mary? Proč nepřišla? Dostal jsem přece vzkaz. Ano, víme. Ale pro Miss Seymour by bylo zobrazení tady u vás krajně nebezpečné. Pro vás nebezpečné není? Samozřejmě, že je. Zvlášť, kdybych tu zůstal dlouho. A nebo kdybych se sem vracel častěji. Pro nás je to stejně nebezpečné jako pro vás radioaktivita, i když se zde o radioaktivitu už nejedná. Mám tedy málo času a prosím vás, abyste pozorně sledoval, co vám mám sdělit. Jak se daří Miss Seymourovi? Dobře. Ovšem za předpokladu, že už se nebude vystavovat... Mohl bych s ním mluvit, i kdybych ji třeba neviděl. Ne. A nepřerušujte, prosím. To, co vám mám říct, je velmi důležité a doba, která je mi povolena, je téměř u konce. Dobře. Mluvte. Miss Seymour nám řekla o vašich záměrech. Ostatně věděli jsme o nich a nesouhlasíme. Nesouhlasíme ze dvou důvodů. Za prvé si nepřejeme nabít své dřívější formy. Za druhé, pokusy, které byste případně podnikl vy s vaším vědeckým týmem, by pro nás mohly mít osudné následky. Zásadně nechceme v experimentech pokračovat. Nechceme se zemí spolupracovat. A jaký je názor Miss Seymourové na tu záležitost? Nepřerušujte, prosím. Ano, Miss Seymourová s námi souhlasí. Víme, že se vám nemůže podařit dostat Miss Seymour zpátky na zemi a varujeme vás před tím. A z pokusu, které zamýšlíte, máme strach. Rozhodli jsme se, že vám nabídneme jiné řešení. Výměnou za to, že budete mlčet. Jaké řešení? Přejete-li si, můžete se dostat bez velkých obtíží za námi. Miss Seymour mě požádala, abych vám vyřídil, že by si sice raději přála, abyste si zachoval svou dosavadní podobu, ale když se rozhodnete přejít za námi, nebude vám v tom bránit. A provdá se za mě? Ano, když budete chtít. Ale tady to nemá smysl, to nemůžete pochopit. Co mám tedy udělat? Nebude to pro vás pravděpodobně nic těžkého. Musíte se octnout přímo ve středu atomového výbuchu. Cože? Víme, že nejste zaměstnán u nukleárních pokusů, ale jistě můžete v ústavě zařídit, abyste u příštího výbuchu byl. Záleží jen na vás. To je směšné. Možná. Nejsem přece sebevrah. Nejde o sebevraždu, jde o proměnu, která nemá nic společného se smrtí. Omluvte mě, musím vás opustit, pane profesore. Dosáhl jsem krajní meze bezpečnosti. Dejte vědět Miss Seymour, jak jste se rozhodl. A my pak uděláme potřebná opatření, aby se s vámi setkala. Jak jí to mám dát vědět? Dopisem, položte jej na svůj psací stůl. Počkejte, ještě okamžik. Počkejte! Mary? Jste tady? Jak mám poznat, že jste tady? Bojím se s vámi hovořit, i když vás nevidím. Bojím se i myslet na vás. Co když mě poslouchá nebo vnímá někdo jiný? Někdo od vás? Věříte jim? Mám jim věřit? Co jste myslela tím vzkazem, že byste si přála, že byste si raději přála, abych si zachoval svou dosavadní podobu? Čaj, jak jste si přál, pane primáři. Mám přinést něco k jídlu? Mně? Ne, děkuji. Až později. Je pacientka na jedničce, ještě spí? Myslím, že ano. Ať mě přijdou upozornit, až se probudí. Ano, pane primáři. Hezká holka. Zdravá? Myslíte důsledky ozáření zdravá? Ale její rodiče... Otec zemřel před rokem a matku máme v ošetřování na pavilonu 3. Tam zemřel před 2 lety také ředitel Ústavu pro jaderný výzkum, profesor Holmes, o kterém jste se zmínil. Já vím, právě on mi ještě před smrtí vykládal, že můj bratr vypracoval návrh na miniaturní jadernou nálož, která by vyvolala výbuch o velmi malém rozsahu. Předčil prý vynález ručního granátu profesora Brandna. Brandon už taky nežije. Byl by nebezpečný jen v okruhu několika desítek centimetrů. Mary,
opakuji. Zítra ve 13:15. Musím respektovat předpisy ústavu, abych se neprozradil. A nemohu se proto zdržovat v objektu v noci. Mám k dispozici jeden ruční granát nové výroby. Jehož ničivá síla se omezuje na několik metrů. Chci maximálně šetřit bezpečnostní opatření. Nechci uvést v nebezpečí kteroukoliv živou bytost. Granát odnesu do ústavního objektu 17A, uzavřu pancéřové dveře a hodím si granát pod nohy. Pošlete mi zprávu, jestli moje informace byla u vás projednána. Těším se na vás. Miluji vás! Miss Seymourová vás znovu žádá, abyste od pokusu ustoupil. Ne! V případě, že byste se přesto rozhodl pokus uskutečnit. No, rozhodl jsem se. Pak vás mám ujistit, že na vás bude čekat na stanoveném místě. Mary, já vím, že jste u mě. Že jste pořád na blízku. Vy víte, jak jsem rád, že jsem vás našel. Že vás mám rád! Když připustíme, pane komisaři, že to bylo tak, jak líčíte, který motiv byl u profesora silnější? Láska k Mary? Nebo perspektiva eventuální další vědecké činnosti kdesi v antisvětě? Těžko říct. Možnost zkoumání účinku jaderné energie z neobvyklého hlediska ho určitě lákala, ale láska k Mary byla, myslím, rozhodující faktor. Že zaviní katastrofu tak obrovského rozsahu ovšem Berny netušil. Nikdy by neobětoval tolik lidských životů pro svůj osobní zájem. Byla to tragédie a otázka je, jestli mám pravdu. Jestli to opravdu zavinil bratr. Jestli ta druhá strana, víte, myslím ty pány vědce, odkud si z antisvěta, jestli se sami nerozhodli zničit všechny stopy k možnému spojení se zemí a zničili radši víc než míň. Některé vzkazy od Miss Mary nebyly, myslím si, jednoznačné. A vůbec ten její případ, no, uvidíme. Snad. Ještě se chci zeptat. Úřední zpráva hovořila o nešťastné náhodě při manipulaci s lehkou nukleární bombou ve vojenském podzemním skladu, kam neměl žádný civilista přístup, ani váš bratr ne. Dodnes zemřelo 6083 osob. Jednak přímo na místě při požáru města, jednak na následky ozáření. Z dalších 122 tisíc má jen 8% lidí naději normálně dožít. Vy jste ale vydedukoval, že profesor Marsden použil k výbuchu jen malý granát, který má působnost v okruhu několika metrů, takže tady je nějaký rozpor. Naštěstí, přesvědčivé důkazy nemám. Je to štěstí, že je nemám. Představte si, kdybych tu svou hypotézu zveřejnil. Nechci. A ani nemohu. Je to jen fantazie. Mimochodem, ten podzemní sklad byl přesně pod tím pancéřovým bunkrem, kde podle mého soudu chtěl Berny, abych tak řekl, startovat za Mary. Pochopitelně, že o supertajném skladišti nevěděl, a tak se mohlo stát, že bomba, která ležela nejblíž, byla automaticky odpálena explozí Bernyho granátu. Ne, nechme toho. Přijel jsem do zdejšího kraje rok po neštěstí, ale řeknu vám, už nikdy bych nechtěl podobnou katastrofu zažít. Ať by vznikla kdekoliv na světě. Je to hrozné. Chápu. Byl jsem tenkrát na dovolené a když jsem se vrátil, nebylo kam se vrátit. A to byl jenom zlomek Nagasaki. No, budeme muset končit. Děkuji za hezké odpoledne, pane komisaři. Už bude pomalu čas zajít za naší pacientkou. Naposled. Ano, zítra ji propustíme. Ale je pro nás pořád otazník. Proč nemá ani stopu ozáření? Použila před tou explozí nějaký kosmetický přípravek, třeba krém, nebo snědla nějaký lék, nebo nějakou zvláštní potravinu. Pořád doufám, že si jí paměť přece jen bude vracet. A že nám pomůže něco osvětlit. Snad. Věřím tomu. Jak jsem slečnu během těch 4 let poznal, má k vám a k medicíně vůbec pěkný vztah a určitě by vám pomohla. Takže
Žádná špionka. Ani podezřelá. Ne, už se jí ani na nic nevyptávám. Ostatně, vzal jsem si delší dovolenou a odjíždíme směry na druhý konec kontinentu. Možná, že se tam pak přestěhujeme. Chceme být co nejdál odtud a hlavně od Ray Falls. Zítra se s vámi tedy rozloučíme oba. Prosím? Počkat. Teď jsem nerozuměl. Odjíždíme. Jakmile se vyřeší všechny formality vzhledem k tomu, že dosud nebyla zjištěná Maryna totožnost, vezmeme se. Naše pacientka si vzpomněla, že se jmenuje Mary? Ne, ale jméno Mary je jí prý sympatické a moje příjmení Marsden povědomé. Během těch pár let jsme si na sebe zvykli. Rozumíme si. Co tomu říkáte? Nechte mě, ať se vzpamatuju. Co bych měl říkat? Oceňuju krásný konec vaší detektivní historie, pane komisaři. Pozvete mě na svatbu?